Cigaretka neodmysliteľná musí konečne byť. Konečne musím nosiť sem celý půlne. My dožijeme zase, že? Hlavne Coca-Colu musím a... Pani Marta, no povedzte, ako máme my tomu rozumieť, že teda posledný recitál, idete do dôchodku, alebo ako, čo to? No tak ono se to, ne, ja som v dôchodu už od 60. let. Uh-huh. Teda, když mi bylo 60, tak si mě pozval ten úřad, nejaký takovej pro starý lidi a řekli mě, vy nechcete jít do důchodu. Já jsem říkala, no jestli musím, no tak půjdu. Takže od 60 jsem v důchodu. Ovšem oni mi dali do ruky takovej, jako vypočítali mi takovej důchod 8146 korun. No tak když jsem to viděla, tak jsem říkala, tak to já zpívám asi do smrti teda. Protože s 8000 co naděláte, ale teď už jsem dobrá, teď už valorizačně jsem na 12 tisících. No. Tak jste se rozhodli, a co budete robit teda? Co budu robit? Mm-hmm. No napřed si potřebuji odpočinout, protože v 75 jako dělat takovýhle jako třeba dvakrát do týdna, to už je opravdu jako ode mě mm-hmm. jako eskamotérství. No. Hej, dobré, ale urobíte někdy ještě, když aj koncerty, dáme tomu, nebudete robit, tak urobíte CDčko občas nějaké, objavíte se v nějaké... To ne, to jsme právě tohleto soulový, to jsme jako slíbili Suprafonu, ale že by ještě někdo se mnou... Já jsem teďko zahostovala několika skupinám, jsem zahostovala, že jsem si s tím třeba střihla jednu písničku, jo? Tak to jo, ale jakože bych sama ještě se vytřepala, kdo by to do mě ty peníze dával? No já například. No, jo? No, já bych jsem zohnal sponzora. Jo. Aj na CDčko, aj na turné. No, ale tak to už opravdu, jakmile po tom prvním listopadu zapomínám prostě, jakože jsem někdy byla zpěvačka, no. No ale aj paní Rotrova to hovorila a vrátila se, těž to... No, Maruška jako ta jako to složila dřív, ale ne takhle. Teď už já myslím, že už taky nespívá. Mhm. Dobre, a tak budete doma, budete s pejskami a budete... S pejskem a s kocourama, no. Mm. Teď se chvějí právě o jednoho toho nejstaršího. Já ani nevím, kolik je mu let, protože já jsem si ho vzal už jako staršího. A mám ho 11 let. No. Mm-hmm. Dobre, a Kačenka vám čo hovorí, že chcete ostať doma? Sa teší, že konečne? Kača je ráda, teď ona to odnáší hrozným způsobem. Ona komunikuje jako s lidma, že jo, s veřejností a ještě ke všemu běhá na počtu s těma všema podpisama fotek a toho všeho odesílá to. A ještě mě vlastně kontroluje, jestli mám všechno správně napsané v diáři, abych náhodou něco neprošvihla. Hej, a jak se cítíte zdravotně vlastně, když jste byli chorá? No, tak jako cítím se dobře teďko, jako proto, dneska teda ne, dneska to jsem včerejší dietní chybou jsem to asi trošku jako zakřikla, ale to nic není, no to se srovná zítra, ale jinak jsem byla na katetrizaci, která, oni vám tam nacpou takovou kameru a projedou vám teda všechno až k srdci, jo. Uh-huh. No ty říkali, že na to, jaký mám fofr teď, takže se tam nic k horšímu nehnulo. To znamená, že mám stav, jako když jsem teda vyšla po infarktu, jako s těma dvěma stentama, co mám. Tak to je úplně, že no, perfektné. Jako, no, strašně, krev jsem byl, EKG, sono, já nevím, co všechno jsem tam musela, prostě, plus tu katetrizaci, no. Hej, dobré, a v finále toho vášho turné, jak se to dá nazvat, turné rozlučkového, budete mít v Lucerně? Ne. Nie. Ještě před po Lucerně ještě bude České Budějovice 1. listopadu 17. A to je vaše rodisko, hej? To je moje rodiště. Takže tak jste si to vy sama vymysleli? Ne, to by tak vymyslel Petr Malásek. Aha, akože, ale tak jste ráda, ne? Že... Co? Jo, protože my jsme tam měli, jsme tam byli 11. prosince, jako minulý rok. A oni to byli hrozně ty Budějčáci jako natěšený a nadšený. Tak jako dneska tady v Bratislavě, no. Takže jako aniž bych jim bývala, já jsem to nevěděla, že ještě budu končit v Budějovicích, jo. To mi řekli jako překvapení. No takže jsem ráda, že tam ještě jednou teda zavítám. Dobre, ale poďme k tej Lucerne, tam budete mať špeciálny hostí, koho tam budete mať? Bude tam Vašek Neckář, nie? Aneta? No. Iba oni dva. A nevíme si Lucie Bílá, to nevíme. Mm-hmm. Protože s ní to domlouval Petr Malásek a nakonec se zalek, ale ona už tu dobu byla napsaná na lístkách, jo? Takže prostě to ještě nevíme.
Hej, a také se už nedalo urobiť, že s tou Helenou, že naposledy aspoň na javisko se postavit, alebo čo? No to je vlastně jako, to si myslím, že jí všechno opravdu tu kariéru zničil její manžel. Mm-hmm. Já si myslím, že ta Helena ani neví, že on jí úplně zničil kariéru. Jestli si to uvědomuje nebo ne, ale já v tom nemůžu nic dělat. No dnes je jinak, aj ona v Bratislave má s Alexandroucami koncert. Ježišmarie, to mě je líto. Přitom ona má si určitě svý koncerty a dělá s bumbenem, podle mýho teda, ale nikdo neví. To zase její manžel to určitě vymyslel tak, aby z toho byli sice dobrý možná honorář, ale prostě není to její, že jo. Ale ona už s nima, myslím, hostovala, že jo. Byla už několikrát s nimi, no a myslím, že i v Rusku a tak. Jo. Tak to, dobré, tak vám budeme hlavně držet palce, abyste byli zdravá, šťastná a to Mistropolise se vidíme a možná přijdeme aj do té Lucerny, vám přišel ještě zatleskat. Jo, dobře. No, a potom vám zožením sponzora. Jo. A budeme točit dosky. To ne, já budu psát knížku. Hej? Ano, já budu psát knížku a hlavně bez deadlineu, takže já nebudu mít prostě tam, že to musím do určitého data odevzdat, to ne. A už vyšlo několik vás knih, je tam ještě něco? Jo, ale o mně, ale ne tak, jak jsem to viděla já. Aha, takže tak to je to. Super, dobré. Tak jo. A tu máte, ako se volá Havino? Pojďme ještě Havina spravit. Ona se jmenuje Brilli. Mm-hmm. Brilliance Diamond Butterfly. To je? Jo, ona je šlechtična. A to jste vymysleli vy také jméno, či to už jste... Pak, takhle mi přinesli přátelé, já jsem si ani nepořizovala. Mně umřela Bižů, 13-letá, taky holčička, tato Yorkshireka, zcela nečekaně mi umřela, 2. listopadu, abych měla jako něco dobrýho k narozeninám, tak mi umřela a 4. listopadu mi na koncert přivezli tuhletu holku. No. Wow, perfektné. Ale je poslušná spinka počas koncertu, je? Úžasná, úžasná je. Tuto má, vidím, že toto, svoje pelíšek. No tady má ona... Když nemůže, tak jde na plínu, venku se vyčurá, tak no, ona je opravdu taková, jako na všechny příležitosti připravená holka. No.